Jemný, poloraný aromatický chmel pěstovaný v žatecké chmelařské oblasti je díky svým jedinečným vlastnostem používán pivovary na celém světě. V pivovarnictví, zejména při výrobě značkových kvalitních piv, zaujímá žatecký chmel nezastupitelné místo. Na hospodářství pana Karla Lebedy v Tuchořicích je chmel přivezen z chmelnice, na česacím stroji načesán a poté odvezen k usušení k poblíž stojící sušárně. Sušáren a sušárniček byly v žatecké chmelařské oblasti stovky. Každý hospodář měl tu svoji, velikosti, co mu kapsa dovolila a hospodářství vyžadovalo, třeba jen na pár žočků chmele. Tradiční komorová sušárna získala svou podobu už v roce 1927 a celou dobu je využívána k sušení chmele. Nové technologie se jí zatím vyhýbají a stále potřebuje manuální lidskou práci k manipulaci s chmelem i k topení v uhelné kotelně. Chmel je dopraven elektrickým vrátkem do nejvyššího patra sušárny a dovezen rudlíkem až ke komoře. Žočky s chmelem se rozváží a otevřou. Chmel musí dýchat a v žádném případě se nesmí v žočkách zapařit. Komora sušárny už je vytopena na 56 až 58 stupňů Celsia, ne více. A může se nasýpat. Celkem 100 věrtelů. 10 žočků po 10 věrtelích se nasype do komory na žaluzie a poté se rozhrne do rovnoměrné vrstvy. V komoře jsou nad sebou celkem 3 vrstvy chmele na žaluzích, které umožní spuštění vždy o jednu vrstvu níž. A zcela dole je jedna vrstva chmele ve vozících. Na každé žaluzii zůstane chmel asi 2 hodiny. Je čas přejít do nejnižšího podlaží, zkontrolovat topeniště a postarat se o udržení teploty. Pouze letitá zkušenost sušičů dá vědět, kolik uhlí přidávat do kotle a jak často přikládat kvalitní hnědé uhlí. Uběhla asi 1 hodina od násypu chmele do sušící komory a to je doba, kdy je nutné chmel otočit a provětrat. Prospěje to rovnoměrnému prosušení celé vrstvy chmele. Ještě je chvilka času k odhrnutí suchého chmele o podlaží níže a vytvoření prostoru pro další usušený chmel. Uplynuly totiž už 2 hodiny od násypu a to bude třeba vyvést vozíky. Nejprve mistr sušič zkontroluje kvalitu. Podle vláčnosti chmelového vřeténka pozná stupeň usušení a hodnotu vlhkosti suchého chmele. Suší se asi na 9% vlhkosti. A další asi 2% vlhkosti si chmel natáhne ze vzduchu během ležení na sušárně. Chmel je suchý v bezvadné kvalitě. Mohou se vyvážet vozíky se suchým chmelem. Je vyvezeno a tak se spustí chmel z nejnižších žaluzí do vozíků a postupně z vyšších žaluzí níže. Tím se v sušící komoře vyprázdnila žaluzie v nejvyšší vrstvě a může se znovu nasypat 10 žočků. Poté urovnat a koloběh se opakuje každé 2 hodiny po celou sklizeň chmele. Jedna z posledních tradičních komorových sušáren v provozu, ne-li poslední. Tak se pokochejme. Cítíte tu vůni? Pro snadnější přepravu se suchý chmel během sklizně lisuje. Případně, když je na sušárně dostatek místa, nechá se ležet a lisuje se až po sklizni. Asi 60-kilogramové žoky se zašijí, poté se zváží a opatří známkou. Aby nedocházelo k vydávání méně kvalitního chmele za chmel žatecký, ověřuje se každý žok známkou s číslem, rokem sklizně a pěstitelskou obcí.
Poté už jen zbývá žoky odvést do skladů k dalšímu zpracování.